Malý princ, to je zlato mezi knihami. Tu se objevila liška. Dobrý den, řekla. Dobrý den, zdvořile odpověděl malý princ. Obrátil se, ale nic neviděl. Jsem tady, pod jabloní, řekl ten hlas. Kdo jsi? Zeptal se malý princ. Jsi moc hezká. Jsem liška, řekla liška. Pojď si se mnou hrát, navrhl jí malý princ. Jsem tak smutný. Nemohu si s tebou hrát, namítla liška. Nejsem ochočená. O, promiň, řekl malý princ. Chvíli přemýšlel a pak dodal. Co to znamená ochočit? Ty nejsi zdejší, řekla liška. Co tu hledáš? Hledám lidi, odvětil malý princ. Co to znamená ochočit? Lidé, řekla liška, mají pušky a loví zvířata. To je hrozně nepříjemné. Pěstují také slepice. Je to jejich jediný zájem. Hledáš slepice? Ne, řekl malý princ. Hledám přátelé. Co to znamená ochočit? Je to něco, na co se moc zapomíná, odpověděla liška. Znamená to vytvořit pouta. Vytvořit pouta? Ovšem, řekla liška. Ty jsi zatím pro mne jen malým chlapcem, podobným 100 000 malých chlapců. Nepotřebuji tě. A ty mě také nepotřebuješ. Jsem pro tebe jen liškou, podobnou 100 000 lišek. Ale když si mě ochočíš, budeme potřebovat jeden druhého. Budeš pro mne jediným na světě. A já zase pro tebe jedinou na světě. Začínám chápat, řekl malý princ. Znám jednu květinu. Myslím, že si mě ochočila. To je možné, dodala liška. Na zemi je vidět všelicos. O, to není na zemi, řekl malý princ. Zdálo se, že to probudilo v lišce velkou zvědavost. Na jiné planetě. Ano. Jsou na té planetě lovci? Nejsou. A, to je zajímavé. A slepice? Také ne. Nic není dokonalé, povzdychla liška. Ale vrátila se k svému nápadu. Můj život je trochu jednotvárný. Honím slepice a lidé honí mne. Všechny slepice jsou si navzájem podobné a také lidé jsou si podobní. Trochu se proto nudím. Ale když si mě ochočíš, bude můj život jakoby prozářen sluncem. Poznám zvuk kroků, který bude jiný než všechny ostatní. Ostatní kroky mě zahánějí pod zem, ale tvůj krok mě jako hudba vyláká z doupěte. A pak podívej se, vidíš tamhle ta obilná pole? Nejím chléb. Obilí je pro mě zbytečné. Obilná pole mi nic nepřipomínají. A to je smutné. Ale ty máš zlaté vlasy. Bude to opravdu nádherné, až si mě ochočíš. Zlaté obilí mi tě bude připomínat a já budu milovat šumění větru v obilí. Liška umlkla a dlouho se dívala na malého prince. Ochoč si mě, prosím, řekla. Velmi rád, odvětil malý princ, ale nemám moc času. Musím objevit přátele a poznat spoustu věcí. Známe jen ty věci, které si ochočíme, řekla liška. Lidé už nemají čas, aby něco poznávali. Kupují u obchodníků věci úplně hotové. Ale poněvadž přátelé nejsou na prodej, nemají přátel. Chceš-li přítele? Ochoč se mě. Co mám dělat?
zeptal se malý princ. Musíš být hodně trpělivý, odpověděla liška. Sedneš si nejprve kousek ode mě, takhle do trávy. Já se budu na tebe po očku dívat, ale ty nebudeš moc nic říkat. Řeč je pramenem nedorozumění. Každý den se však budeš moci sednout trochu blíž. Druhý den přišel malý princ zas. Bylo by lépe, kdybys přicházel vždycky ve stejnou hodinu, řekla liška. Přijdeš-li například ve 4 hodiny odpoledne, již od 3 hodin budu šťastná. Čím více čas pokročí, tím budu šťastnější. Ve 4 hodiny budu už rozechvělá a neklidná. Objevím cenu štěstí. Ale budeš-li přicházet v různou dobu, nebudu nikdy vědět, kterou hodinu vyzdobit své srdce. Je třeba zachovávat řád. Co to je řád? Řekl malý princ. To je také něco moc zapomenutého, odpověděla liška. To, co odlišuje jeden den od druhého, 1 hodinu od druhé. Lovci ku příkladu též zachovávají řád. Každý čtvrtek chodí tancovat s děvčaty z vesnice. Každý čtvrtek je proto nádherný den. Dostanu se až k vinici. Kdyby ale tancovali nahodile, kterýkoliv den, kdyby se od sebe nikterak nelišili, nikdy bych si neužila svobodu. Malý princ si tedy lišku ochočil. A když se přiblížil čas rozloučení, liška řekla, ach, budu plakat. Můžeš si za to sama, odvětil malý princ. Nechtěla jsem ti ublížit, ty jsi však žádala, abych si tě ochočil. Máš pravdu, řekla liška. Ale budeš plakat, odvětil malý princ. Jistě, odpověděla liška. No a co tím získáš? Získám, řekla liška. Zlatavý odstín obilí bude mít pro mne jiný význam. Pak dodala, běž se znovu podívat na růže. Pochopíš, že ta tvá je jediná na světě. Až se vrátíš, aby se se mnou rozloučil, povím ti jedno tajemství. Malý princ šel znovu podívat na růže. Nejste vůbec podobné mé růži. Nemáte zatím svou hodnotu, řekl. Nikdo si vás neochočil a vy jste si nikoho neochočili. Podobáte se mé lišce v počátku, kdy jsem ji poznal. Byla stejná jako všechny lišky. Zpřátelili jsme se a nyní je pro mne jediná na světě. A růže byly celé zaražené. Jste krásné, ale jste prázdné, pokračoval. Není možné pro vás umřít. Pravda, o mé růži by si obyčejný chodec myslel, že se vám podobá, ale ona jediná je důležitější než vy všechny, protože právě ji jsem zaléval, protože ji jsem dával pod poklop, protože ji jsem chránil zástěnou, protože jí jsem pozabíjel housenky, kromě 2 nebo 3, z kterých budou motýly, protože právě jí jsem poslouchal, jak naříkala, nebo se chlubila, nebo dokonce někdy mlčela. Protože je to má růže. A vrátil se k lišce. S Bohem, řekl. S Bohem, řekla liška. Tady je to mé tajemství. Úplně prostinké. Správně vidíme jen srdcem. Co je důležité, je očím neviditelné. Co je důležité, je očím neviditelné. Opakoval malý princ, aby si to zapamatoval. A pro ten čas, který si své růži věnoval, je ta tvá růže tak důležitá. A pro ten čas, který jsem své růži věnoval, řekl malý princ, aby si to zapamatoval. Lidé zapomněli tuto pravdu, řekla liška. Ale ty na ně nesmíš zapomenout. Stáváš se navždy zodpovědným za to, co jsi k sobě připoutal. Jsi zodpovědný za svou růži. Jsem zodpovědný za svou růži,
opakoval malý princ, aby si to zapamatoval.